Kempu Stříbrný rybník, který provozují městské lesy Hradec Králové, se v úterý 30. dubna konal třetí ročník hradeckých čarodějnic. Pro děti byly připraveny soutěžní stanoviště, kde za splnění úkolů získali odměnu. Hosti! Odneseme ho na super, to bylo dobré. Tak, máme další nohy. Nechyběl ani doprovodný program jako výstava závodních speciálů, taneční vystoupení a jako hvězda večera vystoupila zpěvačka Ilona Čáková. Jak jsem se tady ocitla? No, přiletěla jsem na Koštěti. Letěla jsem směrem do Brna se svojí rodinou. No a když jsem viděla ze zhora, že se tady něco hezkého děje a že je to tady fajn a je tady spousta lidí, tak jsem přibrzdila. No a zastavila jsem se, abych si to tady taky s vámi užila.